Ahoj, chtěl bych vám představit asi dva nové plovoucí podběráky s pogumovanou síťkou s názvem Deluxe. V levé ruce držím velikost M a v pravé L. Pojďme si je postupně představit. Rozměry velikosti M jsou 45 x 35 cm a velikostí L 50 x 40 cm. V ruce držím větší podběrák, jak si můžete všimnout, jeho rozkládání je opravdu rychlý. Má tady krásně takový jednoduchý, přitom spolehlivý systém na to rozkládání. Je celoplovoucí, i rukojetě plovoucí, takže opravdu podběrák nikde neutopíte. Můžete si ho připnout pomocí tady karabiny a gumy třeba na vestu. Případně má i takhle zadní klip. Zase si podběrák můžete připnout na vestu, za bundu, za tašku, za cokoliv. Co bych rád zmínil, je pogumovaná síťka, která rychle usychá, nesmrdí a hlavně je šetrná k rybám. Abyste věřili, že jsou opravdu plovoucí, tak si to teďka otestujeme. Jak vidíte, opravdu plavou. No a tohle jsou byly podběráky Deluxe. Můžete je zakoupit na naší kamenné prodejně ve Vrchlabí, taky na e-shopu www.hobby.g.com. Mějte se hezky, ahoj.